Dobrý podvečer, vážení přátelé. Podle programu, který visel na našich stránkách až do dnešního odpoledne, měl být dnešním hostem předseda ANO, pražského ANO, pan Ondřej Prokop. Bohužel dostal stranický příkaz, jak mi volal odpoledne, že musí vystoupit někde v televizi a právě v době, která se kryje s naším pořadem. Dozvěděl se, jemu to hrozně líto, říkal, že nemůže vystoupit u nás, ale nedá se nic dělat, stranická disciplína musí prý být. Takže o pořad s předsedou, pražským předsedou hnutí ANO, Ondřejem Soukupem nepřijdete. Už jsme se dohodli na tom, že budeme spolu si povídat příští týden 14. května od 19. hodiny. Tak věřím, že nedostane žádný další stranický úkol a že ten termín bude platit. Využiju tedy tohoto volného času k tomu, abych si s vámi popovídal, neboť tento pořad bude opět interaktivní, tedy s vámi, budu se na vás těšit, abych si popovídal o tom našem osvobození. Já jsem na něj dost háklivý, abych se přiznal. Řeknu proč. Já jsem měl v rodině, byl to můj děda, strýc a otec, kteří se zúčastnili druhého odboje. Můj děda i prvního odboje, protože bojoval za vznik Československa na francouzské frontě, bojoval u vedle Verdenu, byla velká bitva u města s názvem Koňak. S tím pitím to nemá nic společného, nebo respektive podle tohoto města se to pití jmenuje. Takže děda byl několikrát raněn, dostal 4 medaile, mimo jiné za statečnost, a ten bojoval za vznik Československého státu. Protože byl vysoký, byl vybrán prezidentem Masarykem osobně, aby jej doprovázel jako čestná vojenská stráž, byli to francouzští legionáři, právě na konferenci do San Francisca, kde se za vedení prezidenta Wilsona rozhodovalo o vzniku Československa. Můj děda byl doživotní a celoživotní Masarykovec. Za portrét Tomáše Garrigua Masaryka za okupace hrozil koncentrák, neli pankrácká sekerárna. Děda ten obraz uchovával po celou okupaci, po celý protektorát. Zároveň se zapojil se svým synem, tedy mým strýcem, do odboje. Můj strýc byl členem partizánské jednotky, byl v lesích a zúčastňoval se bojů proti hitlerovským německým fašistům. Byl zraněn, poměrně těžce byl zraněn v posledních dnech války, budu o tom hovořit, do nohy, a měl celoživotní následky, protože tu nohu měl kratší, kulhal. Děda byl 5krát vyslýchán gestapem přímo v Praze a ten 5. výslech byl takový, že ho s přeraženými žebry a propíchnutými plícemi vyhodili ven. Naštěstí ho neoddělali, ani nikam neposlali, protože se nepřiznal k tomu, že zásoboval svého syna a jednotky partizánů potravinami a vším možným oblečením. A nebýt štěstí, že kolem jel známý forman ze Staré Boleslavy, který ho tam našel ležet bezvědomí na škarpě, ve škarpě, bylo to v únoru 45, tak by tam děda býval zemřel. Naštěstí pan Roubíček ho vzal, naložil, zabalil ho do toho svého kožichu, sám mrznul, odvezl ho domů a ještě zajel těmi koněmi pro doktora, který dědu z toho dostal. Pro dědu
pro mého dědu byla nejdůležitější věci na světě republika, za kterou krvácel, za kterou bojoval. Protože on se narodil do Rakouska-Uherska a viděl tu zvůli rakouských úředníků, pohrdání českým národem. Můj otec je ročník 21, hovořil jsem o tom včera s Pepou Skálou. Ti z vás, kdo se zajímají o historii protektorátu a vůbec druhé světové války, vědí, že ročník 21 byl určen celý, všichni mladí muži byli určeni k totálnímu nasazení práci v Reichu. Můj otec pracoval v nějaké fabrice v Hamburku. Hamburg byl počátkem dubna 45 těžce bombardován a zásluhou toho bombardování se, protože dostal ten oběd, kde byli ti totálně nasazení v podstatě hlídání a věznění po nocích, tak dostal zásah vedlejší trakt té budovy a otci a ještě jednomu jemu kamarádovi, myslím, že se jmenoval Stanislav, jméno příjmení už mi vypadlo, věděl jsem ho, ale vypadlo mi, protože mi to táta říkal, když jsem byl malej. Tak se jim podařilo utéci a po strastiplné cestě, opravdu strastiplné cestě, se dostal domů do Prahy na Žižkov, kde ho rodiče ani si nedovolili ukrývat doma, ale ukryli ho známí ve sklepě, který zabetonovali nebo zabarikádovali tak, že to na první pohled nebylo vidět. A tam děda, teda můj otec, vydržel až do 5. května. 5. května, když se dozvěděl od těch známých, od těch přátel, jeho rodičů, že v Praze vypuklo povstání, tak tátu už nic neudrželo, vylezl a přidal se k těm povstalcům. Pravda, stavěl barikády, byl na barikádě, ale říkal mi, že se na něj žádná zbraň nedostala. Takže v podstatě sloužil jako spojka mezi jednotlivými barikádami za sebou, kde se předávaly informace a zažil v podstatě ten konec války na těch barikádách. A jak můj strýc, ten partizán, tak ten se zúčastnil, když jsem potom přitáhla, nebo když jsem táhla na Prahu sovětská armáda, tak osvobozovala i Starou Boleslav. A v té době bylo v prvorepublikových lázní Houštka vojenský polní lazaret, kde byli lehčeji zranění němečtí vojáci. Ti němečtí vojáci tam měli ozbrojenou silnou stráž, která utekla, jakmile se dozvěděli, že se blíží sovětská rudá armáda, a ty zraněné tam nechala. Ti, kteří mohli chodit, tak ty utekli také. Ti, kteří nemohli pořádně chodit, tak jim tam nechali veškeré zbraně, včetně těžkých kulometů, zásobu střeliva, granátů a dokonce nějaké ty pancéřové pěsti tam byly. A ti partizáni ještě dříve, než dorazila rudá armáda, tak je chtěli zatknout. Volali na ně, že je konec války, že Hitler je mrtvý, že se Němci houfně vzdávají. Jenomže ti ranění, a byli to povětšinou mladí kluci, strýc mi říkal, že tam byli hodně naverbovaní Hitlerjugend, mladí kluci ve věku 16-19 let, kteří byli naprosto fanatičtí. Ti byli naprosto zblblí tím režimem, nevěřili ničemu a na ty partizány, kteří se je snažili přesvědčit, aby zahodili zbraně a vzdali se, tak začali střílet. Partizáni to opětovali, vznikla tam přestřelka a bojovalo se tam celkem 3 dny. Zúčastnil se toho i můj děda, jako starý voják, průzkumník a dobrý střelec,
tak se tam k ním připojil, oni mu dali tu pušku, ty partizáni nějakou, takže on tam s nimi bojoval a v podstatě jim řídil ten obléhací boj, protože byl jediný frontový voják v té době tam, ze zkušenosti z fronty a z války. Dopadlo to tak, že ti Němci stříleli střelami dum-dum a Strejda jich chytil do stehna. Roztříštilo mu to kost, v nemocnici mu zachránili život, aniž by mu museli amputovat tu nohu, ale měli kratší, jak jsem říkal. Nakonec tam ten boj se změnil v obléhání, protože se ti Němci nevzdali a ti partizáni neměli dostatek sil, aby útokem ty lázně vzali, takže nakonec tam přijela jednotka Rudé armády, která tam přivezla samozřejmě těžké zbraně a včetně samohybného děla a tedy teprve tím dělem rozstřílili ty lázně a nebo část toho vchodu. Zkrátka dobře těch Němců, těch raněných Němců, urputných Němců, tam bylo asi 40 a padne mezi 40 a 50. Všichni padli. Všichni byli zabiti. Byli okamžitě pohřbeni do mělkého hrobu a Rudá armáda otáhla. No a teď se dostávám k tomu, co jsem zažil na vlastní kůži. Pak byla velká povodeň a protože Houštka leží pár asi 2 kilometry vzdušnou čarou od Labe, takže při každé povodní, velvětší povodní, je Houštka pod vodou. A tehdy byla nějaká, po válce už to bylo velká povodeň a ty hroby byly příliš mělké, takže ty ostatky byly vyplaveny a vylezly na povrch. V té době bylo to už, prosím, po 50. roce. Asi ve 52. roce, nebo tak nějak byla ta povodeň, přesně si to nepamatuju, já byl malý kluk. Tak oni na rozkaz tehdejšího velitele SNB v noci tajně ty ostatky těch Němců naložili a jeli je pohřbít před hřbitovní bránu, kde vyhrabali bagrem jámu, nebo přes hřbitovní zeď vedle brány to bylo. Jak byla brána do hřbitova Staroboleslavského, tak když stojí člověk proti, tak to bylo nalevo od toho vstupu do toho hřbitova. A tam je zahrabali tak, aby z toho nebyl žádný poprask mezi lidmi. Ne kvůli tomu, že by se báli, že by se něco dělo, to byli Němci a byli to lidi, kteří se nechtěli vzdát, ale přece jenom to bylo dosti nechutné, takže to udělali tajně. No jo, jenomže. Potom se postupem času se začal hřbitov rozšiřovat právě na to území, kde byli tihleti Němci pohřbení a oni byli pohřbení na louce, tedy byla louka. A ten hřbitov se rozšiřoval, oni nebyli těsně, ale zhruba asi 30 metrů od toho hřbitova, od té zdi, protože se počítalo s tím rozšířením na těch 30 metrů, ale nepočítalo se s tím, ten hřbitov se skutečně rozšířil během těch 55. let, ale nakonec potom, po 60. roce, se tam začal budovat urnový háj, protože pohřeb žehem získával stále více a více příznivců, takže se to muselo rozšířit o ten urnový háj. A ten urnový háj se dostal hranicí toho hřbitova, tedy tou zdí, co tam byla, ten urnový háj oplocen jako součást toho hřbitova, tak se to dostalo těsně k těm ostatkům, o kterých se už zapomnělo, že tam byly. A bylo to někdy v roce 2003 nebo 2004, kdy tam pobíhal jakýsi člověk s tou minohledačkou, protože v té době se tradovalo, že tam také probíhala v těch místech 30letá válka a střílelo se odtamtud na kostel Panny Marie, tak tam doufal, že tam najde nějaké ty zbytky. Nenašel tam ty zbytky, ale našel tam tyhle ty kosti. Takže se to provalilo a
udělal se tam společný hrob, bez, že tam je tam pohřbili oficiálně na ten hřbitov. Kde tam je teď místo, je napsáno, že na tomto místě jsou pohřbeni vojáci německého Wehrmachtu, padlí ve druhé světové válce. Já jsem se tam na ten hřbitov byl podívat, ten hrob těch padlých Němců je udržovaný ne z nějakého obdivu k ním, ale z piety, a protože to byly přece jenom lidské bytosti a zaslouží si, aby aspoň jejich hrob, byli to mladí kluci, aby jejich hrob byl udržovaný. Při osvobozování Staré Boleslavy padlo 37 sovětských vojáků. Jsou tam jména i data narození i léta, v kolika letech zemřeli. Byli zabiti v boji. Nejstaršímu bylo 38 let, nejmladšímu bylo 16 let a je tam v tom společném hrobě pohřbená i 17-letá dívka, spojařka, kterou v Boleslavském náměstí zastřelil fanatický Němec z okna, když se snažila navázat spojení. Ona tam s tou vysílačkou, co měla na zádech, tak tam seděla a snažila se navázat to spojení na nějaké lavičce a ten Němec si z toho okna zastřelil, 17-letou holku. V roce 2003 jsem se byl 9. května podívat na ten hrob těch sovětských vojáků a byly tam od občanů Staré Boleslavy položeny věnečky, kytičky, vzpomínka a poděkování. V té době tam nebyl žádný věnec, žádná stuha od představitelů města. Já jsem tehdy, protože jsem byl v novinách, tak jsem udělal velikánský brajgr, protože to je neúcta k těm, kteří položili život za naši svobodu. A od těch dob, teď už jsem tam nebyl popravdě řečeno dlouho, ale potom jsem tam až do roku 2008 chodíval každý rok, protože jsem tam taky dával kytičku a vždycky tam už byl malinký věneček a stuha od vedení města, od radnice. Takže aspoň to. A teď se dostávám k tomu, co jsme se bavili už včera, ale řeknu trošičku víc mých názorů. Můj táta mi vyprávěl, že byl na Staroměstském náměstí, když tam přijel, byl plný trosek to náměstí, protože Němci rozstřílili část té radnice, která hořela, nakonec do dneška není předostavěná, Staroměstské radnice. A tam zažil to, že tam jednoho toho vojáka, který vyskočil z toho tanku, zase nějaký fanatický Němec zastřelil. Přímo ta otec to viděl, zastřelil toho ruského vojáka. Samozřejmě ti ostatní se do toho domu rozeběhli, vytáhli ven takového strejdu s brejličkami a na místě ho zastřelili. Takže otec říkal, že ještě 9. května 1945 toto se stalo okolo 10:30, jak mi říkal, se ještě v Praze bojovalo. Němci se v Praze zdali až okolo poledního. Z toho důvodu já vždycky uznávám a uznávat budu jako den vítězství nad německým nacismem a fašismem 9. května. Druhý důvod, také jsme o tom hovořili, ale rozvedu. Američané nebo spojenci, západní spojenci si udělali v Remeši 7. května kapitulaci německých vojsk, kterou ovšem nepodepsali vrchní velitelé německé armády. Až teprve 8. večer na přelomu noci do 9.
byla podepsána kapitulace za účasti sovětských maršálů a německých velitelů. Mimo jiné tam byl podepsán Keitel, vrchní velitel Wehrmachtu. A jak už jsem říkal, někde jsem se dočetl, že ten podpis, poslední podpis a to osušení tím pijákem na takovým kolíbce dřevěný, ještě to znáte ze starých filmů, proběhlo několik vteřin po půlnoci 9. května. Druhá věc je, že v Rusku už v té době byly dvě hodiny nebo víc jak dvě hodiny ráno 9. května, takže skutečný konec války. Skutečný konec války v Evropě nastal 9. května. Já když jsem potom studoval materiály k druhé světové válce, na archivu Svobodného rádia najdete velký seriál Druhá světová válka, ten můj cyklus Druhá světová válka, tak jsem také hledal počty všelijakých těch různých národů mrtvých a skutečně jsem se to četl a mám to dokonce někde tady v počítači druhém uloženo, že při osvobozování československého území spojeneckou armádou Velké Británie a Spojených států padlo na československém území 116 vojáků, přičemž 115 bylo zastřeleno v boji, ten 116. opilý spadl z tanku pod pásy. Sovětských vojáků bylo 144 tisíc, asi 30 tisíc Rumunů. Byli tady padlí Francouzi, protože se přidali ti Francouzi, kteří byli protinacističtí, tak se přidali k Rudé armádě. A stejně tak, jako jsem za minulého režimu nesouhlasil s tím, když se hovořilo, že Československo osvobodila Rudá armáda, aniž by se řeklo, že část, ta demarkační čára, že byla na Rokycany České Budějovice na čáře, takže to osvobodili vojska Spojených států. V roce 85 bylo v Praze mistrovství světa v hokeji a já jsem na 9. května sehnal jsem do Adbrikmání všechny vlaječky, ty papírové vlaječky na těch tenkých špejlích všech států, které tady byly účastny. Tehdy se tady neúčastnila Francie, ale ta vlaječka Francie byla k sehnání taky. Takže já jsem za okno vyvěsil 9. května vlajky všech vítězných mocností. To zdá, a československá vlajka tam byla, sovětská vlajka, vlajka Spojených států, Velké Británie a Francie. Vyvěsil jsem je zhruba po 7. hodině ráno a už 8:30 tam zvonili policajti, co to má znamenat. Tak jsem jim řekl, že máme 9. května, den osvobození, den oslava dne konce války, druhé světové války v Evropě a že já vzdávám těmi vlaječkami čest všem padlým ze všech států spojenců, kteří se podíleli a krváceli i za svobodu Československa. A vysvětlil jsem mu, že to byly tyto státy. A představte si, ten policajt pokýval hlavou a odešel, ale řekl mi, víte pane, radši to sundejte, abyste neměl problémy. Lidi jsou zlí, někdo tady z ulice nám to volal na služebnu, že tady propagujete kapitalismus. To bylo v roce 85. A teď ještě k té demarkační linii. Dneska je móda psát, že Stalin zakázal Eisenhowerovi, který se ho ptal, jestli může Petrn, který měl 100 chutí jezd do Prahy, takže to zakázal Stalin. Ti
Pisáci, co to píšou, tak vůbec nevědí, že existovala schůzka tří představitelů spojenců proti Němcům v Teheráně a potom v Jaltě. V Teheráně se domluvili na postupu společném, v Jaltě si potom rozdělili sféry vlivu. Demarkační linie byly stanoveny ještě dlouho před koncem války právě v Jaltě. To znamená, že jak vojska Sovětského svazu, která dobývala Berlín a velkou část Německé říše, tehdejší třetí, tak mohla jít víc na západ, ale neudělala to, protože ctila Jaltskou dohodu a demarkační linii, a stejně tak Eisenhower především na radu prezidenta Trumena, protože Roosevelt byl mrtvý, nedovolil Pattonovi překročit tuto demarkační linii. A když už jsem u té Jalty, z té Jalty existovaly dvojí druh dokumentů. Jeden druh dokumentů byl veřejný a byli s ním seznámeni veřejnost, byla s ním seznámena veřejnost. To se jednalo právě o tu demarkační linii a o společném postupu při boji proti fašistům. A pak existovaly tajné dohody, které nepodepsali hlavní představitelé, ale jejich ministři a zástupci, ve kterých se rozdělovala sféra vlivu na sféru vlivu Sovětského svazu a sféru vlivu Spojených států. Tato dohoda, tajná dohoda, byla provedena pouze mezi Sovětským svazem a Spojenými státy a Velká Británie jako někdejší velmoc číslo jedna světová, ale v současné době, v té době už byla v podstatě úplně odepsaná, tak byla vyřazena a s Francií se nikdo nebavil. Tam se to dohodlo, že si nebudou zasahovat vzájemně do své sféry vlivu. A teďka začnu povídat, co jsem se dočetl, protože přece jenom se to dozvěděl někdo. Částečně to bylo zveřejněné, ale nikdy ty tajné dohody nebyly zveřejněny úplně, jenom fragmenty. A to z jednoho prostého důvodu, protože tam se oba dva ty velmocenské státy nebo obě ty velmoce zavázaly, že se to nebude 100 let zveřejňovat. A 100 let od toho ještě neuplynulo. Takže do sféry vlivu patřilo Československo a NDR. A teď se podívejte na vývoj světové situace po válce. Američané napadli v podstatě Koreu. Jižní a severní Korea byla ve sféře vlivu Sovětského svazu, takže tam nastoupil socialismus a k vládu komunistická strana. Jižní Vietnam byl ve sféře vlivu Spojených států. Zatímco Sovětský svaz dodržoval tu dohodu, že nebudou se účastnit bojů ve sféře vlivu smluvního partnera, Američané tam poslali spoustu vojáků. Tak oni, mezi náma řečeno, Rusové tam poslali taky pěkných pár vojáků jako poradce, jako cvičitelé, a lítali tam sovětští piloti, tam lítali v letadlech, protože to ti Severokorejci moc neuměli, tak tam lítali Sověti. Taky tam došlo poprvé ke střetu sovětských MIGů s americkými tryskovými bojovými letadly. A pojďme dál. Když Američané vtrhli do Nikaraguji, do Granady, tak se v tom tehdejším socialistickém táboře zvedl poprask v novinách, v televizi, ale to bylo všechno. Stejně tak, když přišla revoluce v Maďarsku
a Sovětský svaz tam šel dělat pořádek tanky, tam bylo hodně mrtvých, tak na západě se strhl poprask v novinách, zřvalo se v televizi, ale jinak se nic nestalo. No protože to bylo ve sféře Sovětského svazu, to byl jejich problém. Stejně tak byl problém třeba Grenada Spojených států, to byl jejich sféra vlivu. V 68. roce, ještě v Německu, v NDR, když se to začalo mlít, Američané tam nezasáhli. V Polsku nezasáhli. V 68. roce stáli 15 kilometrů od hranic americké jednotky, ale před 21. srpnem, když věděli od strany těch pěti států, tedy od Varšavské smlouvy, že dojde k invazi, tak ty celá vojska stahli do vzdálenosti 50 kilometrů, aby náhodou nedošlo ke střetu a nevypukla třetí světová válka. Protože to byla sféra vlivu Sovětského svazu. Tehdy to jeden spisovatel, Erich Maria Zimmer, krásně popisoval ve skvělé knize Ve tmě jsou jen černý stín, kde tuto smlouvu z Jalty, tuto tajnou smlouvu z Jalty, přirovnal k nůžkám. A říkal, vzájemně, když zavíráte nůžky, tak si řeknete, ta ostří na sebe musí tvrdě narazit. Ale oni na sebe nenarazí, oni se minou, těsně ale minou. Běda tomu, kdo se dostane mezi ta dvě ostří. Vložte mezi nůžky, psal, papír je rozstřižen. Každý, kdo se mezi ně zamotá, bude zničen. To byl význam Jalty. Podívejme se, další dohoda tam byla. Sovětská vojska osvobodila, jak to dneska píšou, tak také historici a takoví ti šílení pisáci, tak oni říkají, že nás dobývali, není tomu tak. Oni nás osvobozovali skutečně. A poslední bitva, už jsme o tom hovořili včera, ta byla právě u toho Milína, 11. května byla to velká bitva, kterou ty Waffen-SS nemohli vyhrát a oni to věděli. Ale už málo kdy se ví, a já se vás ptám, všech, co se dneska posloucháte, víte, kdy se stáhli poslední vojáci z československého území po druhé světové válce? Bylo to koncem listopadu 45, vážení. V prosinci roku 1945 tady nebyla jedna jediná sovětská jednotka. Byli tady političtí a vojenští poradci, to ano, protože se formovala, obnovovala československá armáda, obnovoval se československý stát, státní správa a tak dále. A protože jsme byli ve sféře podle tajných dohod v Jaltě, ve sféře sovětského vlivu, tak jsme tady měli poradce. Ale sovětské jednotky do konce listopadu 45 opustili území Československa. Přišel rok 89, byla to geopolitická změna evropského rozměru, pouze ne světového, evropského rozměru, kdy se podařilo to, co sliboval už v 85. roce prezident Reagan novinářskému Esu Waltu Lippmanovi, který se ho ptal, kdy konečně padne nenáviděný socialistický blok ve střední a východní Evropě. A Ronald Reagan odpověděl, až budeme mít svého člověka, rozuměj agenta CIA, ve funkci generálního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu. A podívejte se, jak to dopadlo s Gorbačovem. Zatímco Gorbačov je velmi uznáván ve Spojených státech, dostával tam ocenění, prodávali se trička s jeho fotkou a nápisem Gorby is great, tak v Sovětském svazu je nenáviděný. Protože to byl právě on, kdo měl za úkol zničit Sovětský svaz. Nastoupil tam opilec a zrádce ruského lidu Jelcin. Za Jelcina šel
šla bývalá velmoc tak dolů, že dokonce nebylo na žolt prezenčáků a nebylo na potraviny pro prezenční, teda vojáky prezenční služby. Takže ti museli prodávat zásoby, aby vůbec se mohli uživit. To všechno bylo za Jelcina. No a abych se vrátil k té válce. Po 89. roce okamžitě, bylo to někdy v roce 90 až 91, se začalo hovořit o pádu berlínské zdi a o znovu sjednocení Německa. Zatímco se ostatní evropské národy rozdělovaly, tak jeden jediný případ spojení dvou států, jednoho národa, ale dvou států, byl právě v případě Německa. Hned po válce opustili, za války bylo Německo rozděleno na čtyři okupační zóny. V jedné zóně byl Sovětský svaz, v další zóně Spojené státy, Velká Británie a Francie. Velmi rychle po konci druhé světové války Velká Británie a Francie opustili svá okupovaná území a jejich správu předali vojenské správě Spojených států a armádě Spojených států. Jakmile padla berlínská zeď, jakmile se sjednotilo Německo, tak Německo se mohlo sjednotit pouze za předpokladu, že z NDR odejdou sovětská vojska. A oni odešli. Opravdu odešli. Proto se mohlo Německo spojit. Američané zůstali. Američané dodnes používají pro svá vojska název okupační vojska v Německu. A neodejdou jen tak. Takže to je jenom takové povídání o té geopolitické situaci, jak to všechno bylo. A teď se ještě vrátím k tomu 8. a 9. Zatímco 8. května všude po západní Evropě lidé tančili na náměstích, byly to ohromné oslavy, lidé byli šťastní. Dokonce jsem viděl natočené dokumentární filmy ze Spojených států, z New Yorku a z dalších měst, jak tam byly plná náměstí. Šťastných lidí tancovalo, zpívalo se, pělo se, jásalo se. A to přesto, že na území Spojených států nebyla nikdy válka. Druhá světová ani první nebyla válka. Poslední válka, která postihla území Spojených států, byla od roku 1860 zhruba jedna občanská válka severu proti jihu, ji známe. Tedy války Unie severu proti jihu konfederaci. Ale přesto tam také lidé slavili. 8. května v Praze mezi tím umírali lidé. Takže pro mě je den osvobození vždycky 9. květen. A může si tato vláda dělat, co chce. Já to budu na to vzpomínat právě zítra. Takže to bylo asi o tom, co se včera nestačilo říct v tom skvělém pořadu s Josefem Skálou. A to jsou všechno fakta, která se dneska popírají. Ještě se vezmu jeden velmi důležitý fakt. Už to tady taky zaznělo, ale nezaznělo to takhle explicitně. Na návrh vládních stran by měly být 28. října vyznamenáni nejenom Bernd Posselt, předseda sudetoněmeckého Landsmannschaftu, ale i Daniel Herman a ten vyslanec, jehož jméno si nepamatuju, protože tím vyslance člověk nezná, který byl také na těch dnech sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Posselt má být vyznamenán pro velmi významný
významný posun v přátelství mezi národy. On slavnostně prohlásil, že vedení sudetoněmeckého landsmanšaftu nebude požadovat zrušení Benešových dekretů, ale zároveň řekl všem pozůstalým odsunutých Němců po válce, kteří tady měli majetky ukradené odsunutým Čechům po 38. roce po Mnichovu, většinou to ukradli, aby podávali jednotlivé soudní žaloby, že mají šanci na úspěch. Navíc, když to pohraničí, jak to Němci nazývají schválně Sudety, tak je to prej stejně prázdné. Já si myslím, že k tomu by nemělo nikdy dojít. Je vina našich vlád, všech, po 89. roce, že jsme z jednoho mocenského zadku vlezli do druhého mocenského zadku Evropské unie, která nám ale nařizuje to, co ten východní zadek nikdy ani nenapadlo. A je zase neoddiskutovatelná fakta. Za celou dobu přítomnosti sovětských vojsk tady u nás do toho roku 1991, než odešly poslední zbytky, tak nám nikdo neprodal jedinou fabriku někomu jinému. Žádná ruská firma si tady neuzurpovala za pachatel naše továrny, naše banky. Nic takového. Žádný výnos z Moskvy nepřišel, který by nám zakazoval rozvíjet zemědělství. Mohly fungovat velice dobře slušovice, proto tak vadili tomu Havlovi. To byla jedna prvních věcí, proti které šedla, to byly slušovice. A přitom já jsem byl osobně u toho, když přijeli do Slušovic, protože tam se jezdila Barum Rally a tehdy se to jezdilo i v okolí, ty RZ-ty byly i v okolí Slušovic a my jsme měli tehdy akreditaci jako novináři a filmaři, protože jsme to natáčeli a tehdy se to natáčelo na kamery samozřejmě. Takže jsme byli pozvaní na to setkání, slavnostní setkání představitelů Slušovic, včetně jejich šéfa pana Čuby, s delegací amerických farmářů. A já byl u toho. Byl jsem 5 metrů od toho stolku, co seděli ty farmáři, kteří tam taky pronášeli ty řeči a oni říkali, že budou muset jít stejnou cestou, jako šlo československé a socialistické zemědělství. To znamená sdružování prostředků. Tam jeden ten farmář říkal, je přece kravina, máme veliké farmy, daleko od sebe, ale my musíme mít všichni každý svůj vlastní kombajn, každé své traktory. My uděláme kooperaci a budeme to nakupovat po jednom, pro všechny a budeme se střídat tak, jako se to děje tady u vás. A byli nadšení z toho, co viděli ve Slušovicích. Proto to tomu Havlovi tolik vadilo. Já jsem u toho byl tehdy. Ten kluk, můj kamarád, kameraman, který natáčel úžasné záběry těch závodních aut, my se to potom prodávali, některé ty záběry, naše záběry se ukazovaly v těch zprávách Československé televize, v těch automobilových zprávách o tom, o těch závodech, tak naše záběry tam používali, koupili to od nás. Tak ten můj kamarád, stejně starý jako já, tak už je asi 4 roky tam nahoře, protože ho smetl jiný řidič a on na následky těžkých zranění zemřel. Asi za rok na to zemřel. Ten by to mohl potvrdit. Takže to je jenom ten malý rozdíl. Nám dneska nic nepatří. Nám už nepatří ani naše historické svátky. Vždycky se tady slavilo, nebo neslavilo, to je ošklivé slovo, vzpomínalo a uctívalo jako den konce války 9. květen.
protože skutečně skončila v Praze válka 9. května. Ale protože na západě se to dělalo 8. května, tak ti naši vlez do zadka z zadku, to museli předělat na 8. května. Je to nepochopitelné, servilní a ubohé. Ubohé, jinak se to nedá říct. Tak ještě se zmíním o tom, my jsme to včera jenom nakousli, já už jsem to popisoval v tom mém cyklu druhá světová válka, ne všichni se to poslouchali, takže to zopakuju, jak vlastně došlo ke kapitulaci Japonska. Když kapitulovalo německé, hitlerovské Německo, teda fašistické Německo, Hitlerovo, jak říkám, mezi 8. a 9. květnem 45, tak nabídli představitelé císařství japonského, země vycházejícího slunce, kapitulaci taky. Ale měli jednu podmínku, že budou kapitulovat všechna japonská vojenská uskupení, tedy jak na souši, tak ve vzduchu, tak na moři i pod mořem, pod vodou, tedy ponorky, s jedinou výjimkou, nebude nikdy postaven před soud a nikdy nebude stíhán za válečnou minulost japonský císař Hirohito. Tehdy to Američané odmítli a tu kapitulaci nepřijali. A válčilo se dál. A proč? Protože v té době, vážení, ještě nebyl ukončen vývoj v Alamu, tedy o něch dvou atomových bomb na Hirošimu a na Nagasaki. Nebyl ukončen. A oni je potřebovali vyzkoušet na lidech. Každá bomba měla jiné složení. Pečlivě to ty bombardéry zabírali na kameru. Potom tam poslali z další, který to tam monitorovalo se to. Měřilo se radioaktivní spad. Všechno to bylo monitorováno. Byly to zkušební výbuchy, které byly zaobaleny do toho, že kdyby nepoužili tyto dvě atomové bomby, takže by ta válka trvala s těma Japoncema ještě rok a stálo by to asi milion amerických životů, tedy životů amerických vojáků. Jenomže, když skončila válka v Evropě, tak prezident Truman požádal Stalina, aby, protože byla na severu Japonska, byla milionová kvantunská armáda, tak aby tam, jestli by tam sovětská rudá armáda se nepřesunula, ty hlavní síly, a nepustila se do téhleté japonské silné armády. Stalin to přislíbil, přesunulo se tamto vojsko a začal nezadržitelný postup rudé armády. Ta ohromná japonská armáda nebyla schopna ten nápor zastavit. Musíme si uvědomit, že ta rudá armáda a její velitelé za ty 4 roky války získali tak ohromné zkušenosti a ti vojáci tak veliké bojové zkušenosti, že jim žádná armáda nemohla odolat. Začali postupovat přímo raketovou rychlostí. A ejhle, spadly dvě atomové bomby a furt se válčilo. Pořád Japonci doufali, že ta armáda ty Rusy zastaví. Nezastavila. A tak potom došlo k té slavné pod amerických historiku slavné kapitulaci Japonska. Oni tvrdí, že na základě atomových bomb, historikové vědí, že na základě nezadržitelného postupu rudé armády, která by skončila až Tokiu. A vážení, jestli pak víte, jakým způsobem byla nakonec podepsána kapitulace japonského císařství? Přesně tak, jak to Japonci chtěli už po 9. květnu. Japonský císař Hirohito byl naprosto výjimut ze všech materiálů týkajících se kapitulace. Nikdy mu nebylo ani jediným diplomatickým slovem připomenuto,
jeho válečné zkušenosti a vedení jako císaře státu. Naopak, když byla zakládána velká americká základna na Okinavě, tak se přišli ti zástupci americké armády císaři poklonit. V roce 1964 starý císař Hirohito slavnostně otevíral a ukončoval olympijské hry v Tokiu. Takže závěr je jednoznačný. V tom květnu 45 to nemohli Američané podepsat, protože neměli dokončený vývoj těch bomb. Ale v srpnu už je měli hotové, vyzkoušeli je, zároveň tím postrašili svého nepřítele Sovětský svaz a pak přistoupili na tu podmínku Japonska, kterou jim nabízelo Japonsko už v květnu. Jenom kvůli té zkoušce těch atomových pum se prodlužovala válka v té Asii až do srpna 45. Takže jenom to jsem chtěl říct, že to všechno nebylo úplně tak, jak se to dneska říká. A to rčení, které je dneska hodně často používané, že mrtví záviděli živým, tak vzniklo právě ze zkušenosti nešťastných Japonců, civilistů, kteří přežili obě dvě ty atomové bomby. Viděl jsem některé fotky. Bylo to něco strašlivého. Ti lidé strašlivým způsobem umírali z ozáření. Nejdřív byli popálení, to se jim zahojilo, pak umírali dlouho a těžce z ozáření. A dodnes se vzpomíná celojaponsky obou dnů, kdy byly schozeny atomové bomby na Nagasaki a Hirošimi, jako den národního smutku. Takže taková situace byla ke konci druhé světové války. A úplně naposledy, protože se blíží 8. hodina, i hned po skončení druhé světové války v Evropě koncem května se požádal ministerský předseda Winston Churchill v době probíhající postupimské konference, prosím pěkně, aby Spojené státy Francie a Anglie spojili své síly a porazili vojensky Sovětský svaz. Tehdy to Spojené státy prezidentem Trumanem odřekli, protože Spojené státy měly války plné zuby, hlavně lidi. A Winstona Churchilla, válečného hrdinu, který na rozdíl od Daladie a Chamberlaina skutečně dělal všechno pro vítězství Anglie, sliboval ze začátku války Angličanům jenom krev, pot a slzy, ale zároveň vítězství a taky to dodržel, tak teď, když chtěl hnát anglický lid a anglické vojsko znova do války proti Sovětskému svazu, tak mu to spočítali ve volbách. Dokonce v probíhající postupimské dohodě přijel nový ministerský předseda Eden a Winston Churchill tuto vrcholnou schůzku vítězů druhé světové války musel potupně opustit, jak spráskaný pes, jenom proto, že chtěl válčit proti Sovětskému svazu dál. A svět už to nechtěl. A právě na této postupimské dohodě došlo k rozhodnutí, že budou v rámci klidu v zemích odsunuti všichni Němci, kteří působili v jednotkách SS a vůbec ve vojsku nacistickém, byli členy NSDAP nebo Henleinovy strany, zkrátka byli to nacisti. Takže, protože u nás ještě nebyla ustanovena vláda, tak prezident Edvard Beneš tento požadavek postupimské konference musel řešit svými negrety. A dneska jsou mnoha lidem osinou v zadku. Tak vážení,
Vzhledem k tomu, že jsme se tady vzpomínali na strašné miliony padlých a já jsem Čech a vždycky jsem byl a budu a vždycky hraju jenom české písničky o přestávce, to jste si určitě všimli, tak já jsem si dovolil o přestávce pustit ty nejkrásnější české písně, které jsou v mém srdci a zahřejou, kdykoliv je slyším. Tak se na mě nezlobte, ale já jsem si chtěl udělat v předvečer 9. května takovou malou soukromou radost a vybral jsem 4 krásné písně, které mám nejradši. Pokud se vám nebudou líbit, tak se vám omlouvám. Ve 8:45 se budu těšit na vaše SMSky a na vaše telefonáty. Takže Karla Černocha a jeho píseň o mé zemi už nedohrajeme, nebo nedohraju, protože je po přestávce a já vás všechny, kteří jste vydrželi u svých počítačů, ještě jednou vítám a přeji dobrý večer. Tak některé SMSky, není jich moc, přišlo, takže já se na ně podívám. Pane kapele, vracím se k včerejšímu dotazu, ale teď Kajtl tam podepsal, od kdy ta kapitulace platí. Ku příkladu 9.5.45 od ku příkladu 3 hodin, tak jsem myslel svůj dotaz. Pavel Šumpersko. Pokud já mám informace, tak kapitulace platila okamžikem podpisu Kajtla. To znamená, že se tam podepsal a napsal se tam čas, který podepsal on i zástupce Sovětského svazu a platila ta kapitulace od myslím, že 1.9. Jo, teda kecám od 9.5. takhle, od 9.5. Takže toho 9., když se bojovalo v Praze, tak už se bojovalo po konci války a po kapitulaci. Jenomže, jak jsme se bavili, tak především ty SSáci, ty se nehodali vzdát a bojovalo se dál. A ono těch skupin, které se probíjeli těm Američanům, bylo víc. Ty třeba maršál Scherner, tak ten si nechal poslat u obklíčených jednotek ty své armády, tak si nechal poslat letadlo ulít. Tenkrát se to nepodařilo sestřelit ani sovětským pilotům, ani ulít tak rychle, že tam proti ním nevystartovali a přistál v americké zóně, ale nakonec byl stejně na žádost sovětské strany vydán do a souzen v Sovětském svazu. Nedostal trest smrti, to se nedělalo těmhletěm generálům, maršálům a těm, ale měl nějaký vězení a nakonec se do Německa dostal. Kde dostal samozřejmě generálskou penzi. Tak další SMSka. Dobrý večer. Opravdu vřele děkuji za povídání o osvobození. Jen hlupák může věřit dnešní prohraný garnituře. Pepa se zase dnes předvedl. Mého dědu zatklo v roce 1942 na šachtě Hermenegild Zárubek gestapo a odvlekl ho do Gross Rodenu u Vratislavy. 4.3.1943 zemřel. Hrob nemá, byl pomníček na šachtě, zmizel. Jezdívám k památníku v Radvanicích, kde bydleli a probíhali tam boje. Moje příbuzné osvobodila Rudá armáda Karla z Havířova a nikdy nezapomenu jim být vděčná. Já se vám nedivím, paní Karlo, protože bychom měli s úctou vzpomínat na všechny, kteří za naši svobodu položili život. Já jsem četl nedávno nějakou anketu, kde se ptali lidí našich českých, jestli by byli ochotní jít do války v případě, kdyby Českou republiku napadl nějaký nepřítel. A představte si, že 8, a bylo to většinou mladších lidí, že jo, v braném věku.
Představte si, že 80% lidí řeklo, že ne. Jenom malé procento lidí řeklo, že by šli bojovat za Českou republiku. Ti ostatní řekli, že nevědí, že asi ne, ale 80% těch dotazovaných řeklo, že v žádném případě by za Českou republiku bojovat nešli, protože českého v té České republice už toho moc není. A to je přesně to, k čemu je ta mladá generace vychovávaná. Vychovávaná je k takzvanému europanství, bez pocitu sounáležitosti k vlasti, bez pocitu sounáležitosti k národu, ale i k předkům a rodinám. Je to tragédie. Hrozně mě to mrzí. Tak další. Dobrý den, děti, které byly členy Hitlerjugend, byly režimem sfanatizovány. Podívejme se, kolik je i dnes systémem velká část fanatizovaných mladých. Stačí zajít na diskuzi Seznam zpráv nebo Novinky. Kdo by čekal, že se to bude 80 let po válce znovu opakovat? Je na mladých páchán zločin. Zítra 9. května jdu roznášet kytky 5 pomníkům. Pepa z Ostravy. Máte naprostou pravdu, Pepo? Já to vidím taky a dokonce i to mám v rodině, protože ti mý vnuci, kteří jsou v té generaci narozené po 90. roce, tak těm už pojem vlastenectví neříká vůbec nic. Vůbec nic. Já když jsem se ptal toho staršího vnuka, jestli by byl schopen žít někde v cizině, tak on řekl, dědo, já bych žil tam, kde bych se měl nejlíp. Ale zase na druhou stranu, on je velice úspěšný ve své práci, protože je to odborník, taky už je mu přes 30 a je velice, velice dobře zaplacený. Měl přítelkyni, která byla původem z Krymu a ta chtěla utéct z Evropy právě proto, co se děje do Austrálie. Jenomže jako členka Ruské federace dneska už nedostala do té Austrálie vízum, tak na toho mého vnuka útočila, aby se vzali a oba ona by tím pádem získala české občanství a pak, aby se natrvalo přestěhovali žít do Austrálie. A Kuba naštěstí, což jsem byl velice rád, tak to odmítl a říkal, že nikam se stěhovat nastálo nebude, že bude tady, že se tady má dobře. Takže se rozešli. Jestliže ta holka, jestli se jí to podařilo, to nevím. Přestal se s ní stýkat, rozešli se a jestli teda se nějakým způsobem do té Austrálie dostala, opravdu nevím. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane kapele. V Rakousku vzpomínají konec druhé světové války 9.5. Mají svátek. Ve Vídni je obrovský památník ruským vojákům. Je to tam německy i rusky napsáno. Je mi to tak líto a ti lidé v Čechách mě štvou. Nevím, jestli mám na čele ruské, nějaké ruské razítko, ale vždy, kdy tam jsem, mám konflikt. Asi v Čechách. Fakt si člověk pořád musí dávat pozor na ústa. Tak to nebylo ani za socialismu. Nadávali jsme všichni i s těmi ve straně. Ti, co udávali, udávali zase, jenom pro ty druhé. Jsem tady napjatá, jak ty volby dopadnou. Asi budeme zklamaní. Moc hezké pozdraví, píše Milena. Ano, máte pravdu, já to vím taky, že v Rakousku mají jako svátek osvobození nebo konce války 9. květen. To jenom my tady musíme být papežtější než papež, ale ono to bylo vždycky tak. Ono se na to hodí přísloví poturčenec horší Turka. Když v roce 1680, protože 1683 byli poraženi Turci u Vídně, polským králem Sobieským, ale předtím se dostali až do Čech, na Marovu, byli třeba ve Štramberku, kde tamní vrchnost v boji proti Turkům, Osmanům se říkalo,
tak tam řekla, že když někdo zabije toho Turka a přinese mu uši, že dostane nějaký peníze, no a od té doby se tam pečou takové ty štramberské uši. Já jsem tam byl a taky jsem si je ochutnal, docela mi chutnali. A tehdy tady vzniklo pořekadlo, že člověk Čech, který se dal k Turkům, je horší než ti Turci samotní. A tak vzniklo pořekadlo, to není lidové rčení, to je novodobé pořekadlo z té doby, poturčenec horší Turka. A Češi byli poturčenci vždycky. My jsme byli, když jsme byli pod moskevskou nadvládou a já nerozporuju, že jsme tady měli sovětské poradce a museli jsme dělat politiku tak, jak to nařizovala Moskva, protože to byla velmoc, kterou jsme my museli poslouchat, tak my jsme byli horší, nežli byli soudruzi v Moskvě. Řeknu vám to asi takhle. I v Rusku, nebo v Sovětském svazu, abych byl přesný, bylo povoleno takovéto malé soukromé podnikání. Byli tam soukromí ševci, krejčové, ženský, šili šaty a takovýhle věci. V Česku ne. V Československu jsme nesměli vůbec soukromně podnikat. V Německu také se to dalo. Ale my jsme byli přesně tak, my jsme byli poturčenci horší Turka. Jestliže nám sovětští poradci řekli něco, tak ti naši horlivci to dělali ještě třikrát tak horší, než to oni mysleli. Je to přesně tak, jak dneska. Vážení, já jsem si dneska před vysíláním tohoto pořadu přečetl, bylo to těsně před vysíláním, takže jsem ten celý článek nedočetl, ale nadpis zněl, premiér Fiala prohlásil, musíme jít, jako Česká republika, nad rámec migračního paktu. Ano, slyšíte dobře, Fiala řekl, že musíme jít nad rámec. To znamená, že my musíme přijímat víc migrantů, než nám budou nařizovat. Musíme jít nad rámec. Takže teď, když jsem o přestávce ten článek vydal, tak už jsem ho tam nenašel, ale bylo to na Novinkách. Jo. A tady se jasně ukazuje, co to znamená poturčenec horší Turka. Tak, nejsou žádné dotazy, žádné telefonáty, tak já se podívám na maily. Tady mi přišlo prohlášení Českého svazu protifašistických bojovníků. Ten důrazně protestuje proti politickým aktivitám prezidenta České republiky Petra Pavla, jimiž chce zrušit platnost prezidentských dekretů. A tady mi někdo volá, tak já se k tomu potom vrátím. Je to taky důležité. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já si možná si to vzpomím. Ano, stížte si to. Taky já vás, pane kapele, zdravím, Mirek Padour z Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer a zdravím posluchače. Jinak sleduju vaše, buď si stáhnu, nebo to sleduju na Wi-Fi. Vaše porady je to perfektní, mluvíte mi z duše. Ale hlavně chci říct, že jsem rád, že uznáváte toho 9. května podle pravdy, jak to skutečně bylo, protože dnešní překrucovatelé dějin to prostě překrucují podle svýho, že jo. Ano, nejenom ano. Toto, nejenom toto. Nejenom toto. No, tak a samozřejmě a zase říkám jako většina vašich hostů i posluchačů, že takzvané Evropské unie, což je čtvrtá velkoněmecká říše, je potřeba se vymanit a z NATO ano. A samozřejmě říšskou marku nebrat. Ano, říšskou marku vulgo euro. Ano. Ke skrytě se tomu říká euro, že jo, ale v podstatě je to samé, co bylo za Hitlera. Ano, je to tak. No, takže já vás zdravím, přeju příjemný večer a hodně zdraví a štěstí. Děkuju. A hlavně dlouho nám tady vysílejte. Děkuju a poslouchejte nás i nadále. Jasné, budu. Díky. Díky, naschle. Tak já se teď vrátím k tomu prohlášení. Náš, píšou ten svaz protifašistických bojovníků, náš protest se týká jeho návrhu na předání majetku rodině Lichtensteinů, který byl zestátněn na základě dekretu prezidenta republiky.
Lichtensteinu byl po válce majetek konfiskován prezidentským dekretem číslo 12/1945. Podle něj stát zabral majetek také zrádcům a kolaborantům z neutrálních států. Lichtensteinové prokazatelně před válkou i za války nacistické Německo aktivně podporovali k jeho politice se aktivně hlásili. Lichtensteinský kníže František Josef II. Poskytoval peníze na vznik nacistických jednotek SA a SS na severní Moravě a ve Slezsku. V říjnu 1938 napsal Adolfu Hitlerovi blahopřejný telegram k uzavření Mnichovské dohody. Aktivní přihlášení se k německé národnosti pro něj znamenalo získání privilegovaného postavení. Ve své trůní řeči k Lichtenštejnskému zemskému sněmu v listopadu 1940 vzpomínal na setkání s Adolfem Hitlerem v březnu 1939 a zdůraznil: my, Lichtenštejnci, jakožto lidé německého kmene, se stejně jako dosud i nyní podílíme vřelou účastí na utváření budoucnosti velkého německého národa. Svou příchylnost k nacismu stvrdil například návštěvou u Reichsprotektora Konstantina von Neurata 26. května 1940. Po válce československý stát zkonfiskoval 69 000 hektarů pozemků a desítky zámků a dalších budov přímo lichtenštejnskému knížeti Františku Josefu II. A 14 000 hektarů ostatním členům rodu, nemovitosti například Lednicko-Valtický areál na jižní Moravě, zámky Velké Losiny na Šumpersku a Bučovice na Vyškovsku, hrad Šternberg u Olomouce. Petr Pavel doporučuje, stejně jak navrhují Lichtensteinové, aby se uvedený majetek vložil do Česko-Lichtensteinského fondu, s nímž bude hospodařit nadace knížete Lichtensteina, tedy aby se majetek Lichtensteinům fakticky vrátil. Zároveň by jim mělo být vyplaceno tzv. Odškodné ve výši 35 miliard korun. Aktivita Petra Pavla směřuje k prolomení restituční hranice, která je limitována rokem 1948. Jde o zásadní ohrožení našeho právního řádu. Napsáno 8. listopadu 2023 a podepsána doktorka magistr Jitka Gruntová, předsedkyně výboru Českého svazu protifašistických bojovníků zapsaný spolek, Josef Odehnal, místopředseda výboru Českého svazu protifašistických bojovníků a P. Háder, Vladimír Pelc, místopředseda výboru Českého svazu protifašistických bojovníků. Český svaz protifašistických bojovníků zapsaný spolek, spisová značka a tak dále, vedená u Krajského soudu v Hradci Králové, viz rejstřík a sbírka listin ministra spravedlnosti České republiky. A já bych k tomu ještě dodal. Tento svaz, Český svaz protifašistických bojovníků, vznikl až tehdy, kdy původní Československý svaz protifašistických bojovníků musel být změněn ten název na Český svaz bojovníků za svobodu. To znamená, nesměl tam být ten název protifašistický. A k tomu se váže i zkušenost dnešního dne. Český politický marazmus, abych tak řekl, v posledních letech udělal svátek 8. května na místo tradičního 9. května. Ale ani na Novinkách, ani na Seznamu, ani na IDESu není o dnu vítězství ani jediná zmínka. Jediná zmínka, která byla, je na nějakém jiném webu, který tam byl jako podružný, a teď si nepamatuju, jaký, a tam ještě byly polopravdy a pololži a vyslovené lži. Takže i když stále je to státní svátek,
tak náš mainstream o něm vůbec nepíše, protože by musel psát proti našim největším přátelům, a to jsou Němci. Němci a Američané dneska. Takže z tohoto důvodu se o tom vůbec nepíše. A zase to jenom vypovídá o té naší politické úrovni současné vlády. A novinářích samozřejmě, protože ti novináři, oni by o tom určitě rádi napsali, protože oni témata hledají, jak můžou a kradou. Já si kolikrát tady dělám nějaké ty pořady všelijaké, historicko-populární, a ten pořad odvysílám a nejenom za dva, za tři dny na toto téma vidím článek na Seznamu nebo na Novinkách, to znamená, že oni to poslouchají a kradou témata a píšou je svým podáním. Jo, takže to je úplně, ty novináři, to je něco běžného, že kradou témata, ale o tomto tématu si nikdo nedovolí napsat, protože se to zkrátka nenosí. Oni by museli napsat, že naši nejvyšší soupeři se dopustili největšího, řekl bych, armagedonu na evropských národech v historii lidstva. Protože žádná válka si nevyžádala tolik lidí, jako právě ta druhá světová válka vyprovokovaná Německem. A nejvíc mě může dojmout, a až k úsměvu mě to dohání, tvrzení jak Evropské komise, Evropské unie, tak těch našich servilních novinářů, když píšou, že druhou světovou válku vyprovokoval Sovětský svaz společně s Německem. To je takový nesmyslný konstrukt. Například oni se pořád ohánějí paktem Ribbentrop-Molotov. Rusko potřebovalo získat čas. A navíc podobnou smlouvu s hitlerovským Německem měla podepsanou Velká Británie, Francie, Belgie a další západní země. Sovětský svaz ji podepsal úplně jako poslední. Politologové, ti, kteří hovoří pravdu, to znamená ne čeští, ale západoevropští, píší, že těmito smlouvami se snažili pro sebe, když věděli, že tam vtrhnou, ale získat lepší podmínky. A podívejme se, jakým způsobem se němečtí okupanti chovali ve Francii, vůbec v západní Evropě, a jakým způsobem se chovali především v Bělorusku a na Ukrajině a vůbec v Rusku, nebo v Sovětském svazu. Na tom západě, kromě jedné vesnice Oradour, která dopadla podobně jako naše Lidice a Ležáky, a mimochodem jenom na sovětském území podobně vypálených a vybitých vesnic bylo několik tisíc. U nás to byly dvě, dodnes se na to vzpomíná, ve Francii to byl Oradour, dokonce o tom nám namaloval úžasný obraz Pablo Picasso, ale o těch na území tehdejšího Sovětského svazu, tak o tom se vůbec nemluví. Já jsem viděl dokumentární snímky, protože to vyhledávám, dokumentární snímky pořízené Einsatzgrupp, německými čištícími jednotkami, tedy podobné jednotky, jakými byly Rangers za korejské války, čističi, kteří šli za frontovou linií a vybíjeli lidi, kteří pomáhali nepříteli, anebo o kterých si mysleli, že pomáhají nepříteli. A ty tam jasně ukazovali jednu vesnici za druhou, která byla v plamenech. Muži tam vůbec nebyli, protože ty byli zastřeleni, a na těch ruinách tam sedí ženy a děti. Hodně jsem toho viděl, i více, ještě více fotek. Takže o tom se dneska u nás psát nesmí. A proto taky v našem mainstreamu jsem se nedočetl žádný článek, který by se týkal oficiálních oslav Dne vítězství.
žádnou fotku prezidenta, žádnou fotku politiků, žádný článek, zkrátka ticho po pěšině. Víte, co se píše, já se na to schválně podívám, co se píše dnes, když mají svátek 8. května, co se píše na, jako úvodník na Seznam.cz, úvodník, to znamená hlavní článek, ministr Válek si staví solidní podnik, snad pomník, snad nezapadá prachem. Jo, takže další. Nebo cukrářka vytvořila hokejové zákusky pro šampionát, nabízí je v kavárně v oblacích. Muži 3 dny jeli na koních do Brna. Jo, a tak narážky na uniformu rudoarmějce slýcháme neustále. Jo, takže vůbec žádný článek na IDESu. Teď se podíváme na IDNES teda, jenom na úvodníky, co tam píšou. Plat 200 tisíc čistého, k tomu tuše náhrady. Co čeká nové europoslance? Na dosizích v Pardubicích se splašil kůň, běhl mezi diváku a zranil dítě. Kamion naložený novými auty si jel ze silnice do příkopu. Náklad vysypal. A další. Zase. 8. května. Státem uznaný svátek a ani jeden jediný článek v našem mainstreamu o tom není. Dopracovali jsme to tedy tak, že si nevážíme vlastní historie. A zneuctívají ti novináři, a ten náš současný pětikolkový režim zneuctívá všech těch spoustu lidí, kteří při tom pražském povstání padli. Je to smůla, kam jsme se dostali. Tak jdeme dál. Zdravím, pane kapele, za ty nádherné písničky moc děkuji. Od Karla Gotta mám nejraději píseň Žít. No, já jsem se rozhodoval, jestli mám dát jako kluk a nebo Žít, abych se vám přiznal, myslí být obě dvě ty písničky, ale právě protože občas přemýšlím tak, jak Karel Gott zpívá v tom, tenkrát jsem byl ještě kluk, tak já se blížím brzo do toho jeho věku, takže jsem to tam zařadil. Ale Žít je taky nádherná. A ano, ano, jmenuje se to tak. Při nich mám slzy v očích, když si uvědomím, co se děje v dnešní době a díky liknavosti většiny obyvatel České republiky, dost pravděpodobně se bude i dít. Lidé si to nechtějí připustit. Je mi čerstvě 60 let a mám z budoucnosti strach. O tom, co se tu děje, jsem celkem v obraze, ale kolem mě nikdo nechce nic vědět a nezajímají se. Mám obavu, že podle toho dopadnou volby a slabá účast na demonstraci 1.6. píše Jana z Olomouce. Paní Jano, tento pocit stejně jako vy mám taky, protože ti lidé se opravdu, ale to je všechno s následkem 34 let vymývání mozku. A já jsem se nedávno potkal s jednou paní stejně starou jako já, asi o 2 měsíce starší, a někde v krámě dali jsme se do řeči a ona říkala, víte, to, že mám malej důchod, že v zimě teďka jsem mrzla doma, to bych přežila. Ale já mám strašný strach z války. Ne kvůli mně, ale kvůli těm dětem a vnoučatům. A já musím říct, že jsem té paní dal 100% za pravdu. Tak a jdu dál. Zdravím, pane kapele, s tím Schirnerem to bylo trochu jinak. Poté, co průzkumným letadlem prchl do Rakouska s kufrem plných peněz, ano, kufrem plných peněz, tak ho amici poslali zpět Rusům. V Rusku byl odsouzen na 25 let, ale asi podepsal spolupráci a dostal se do NDR. Tam mu byla nabídnuta funkce v lidové armádě, tu odmítl. Emigroval do západního Německa, kde ho ale odsoudili na 4 roky za jím nařízené poprvé německých vojáků, Marek od Pardubek. Jenomže on si ty 4 roky ani neodseděl. Já jsem to zkrátil, pane Marku, samozřejmě. Ale to podstatné je, že si ani ty 4 roky neodseděl a nakonec dožil za velmi vysoké generálské penze. Tak to je, Marek, Tom. Rudá armáda dobila nacisty. Ten, kdo tvrdí, že nás Rudá armáda dobila, se tedy hlásí k nacistům. Nás ostatní osvobodila. Lubomír Aimot. Ano, já tvrdím, že nás osvobodila a nikoliv dobila.
protože na dobitém území se chovali přesně, jak jsme se o tom bavili včera se Zevem Skálou, úplně jinak. Na dobývaném území. Tak jdeme dál. Dobrý večer, mám pocit, že Evropská unie ztrácí svůj ekonomický smysl, pro který byla vytvořena, a začíná se měnit na útvar velké říše řízené z jednoho místa bez žádného ohledu na politiku jednotlivých států. Jak se na to díváte a dá se s tím něco dělat, aniž bychom zásadně ekonomicky strádali? Děkuji, nebo strádali, děkuji posluchač Rostislav. Pane Rostislave, Evropská unie, když jsme tam vstupovali, tak o těch původních plánech vůbec nehovořila. České přísloví říká, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Oni nám pěkně zpívali. Většina lidí na to naletěla a bylo nás, kteří jsme proti tomu bojovali už před vstupem do Evropské unie, tak nás bylo velmi málo. Například jsme, to byli my dva, já a Karel Janko, kteří, když jsme dělali přednášky pro lidi i pro středoškoláky, co nám Evropská unie dá a co nám vezme. A to jsme ještě zdaleka netušili, co oni měli v plánu. Není se co divit, když ideologicky dlouhodobý plán vytvářeli ideologové podílející se na vytvoření nacistické ideologie, podle které se řídil Hitler. A tito lidé nebyli nikdy odsouzeni, nikdy nebyli souzeni a oni vypracovali ideologii Evropské unie. Já jsem tady četl knížku, kdo stál za Evropskou unii, nacistický původ Evropské unie, a možná, že bych ještě našel, je to někde i v archivu, takže ten plán zněl vytvořit samozřejmě spojené, něco jako Spojené státy evropské, řízené z jednoho centra, samozřejmě řízené Německem. Proto já tvrdím, že Evropská unie mílovými kroky spěje k vytvoření čtvrté německé říše v Evropě. Nic jiného na tom není. Máte naprostou pravdu a jsou to, je to salámová metoda, postupně přitvrzují a dneska už jsou tam snahy, že nám budou řídit daně a dokonce chtějí vybírat daně ne do jednotlivých rozpočtů států, ale přímo do Evropské unie. Nejdřív jenom některé, no a potom všechny. Jo, to znamená, z Evropské unie jedině pryč, ale Evropská unie, viděli jsme to například z Velké Británie, je velmi, velice mstivá. Velká Británie měla za sebou velkého bratra Spojené státy, takže ty jejich výhrůžky, že budou muset platit strašné peníze, poslala někam, protože věděli, že Spojené státy je podrží. My takového nikoho nemáme a můžu vám říct jednu věc, pokud bychom my jednorázově samostatně vystoupili z Evropské unie, tak nás Evropská unie totálně zničí. Už jenom třeba tím, vzpomněte si jenom, totálně by nás zničila. Vemte si jenom, komu patří všechny potravinové řetězce. Společnostem ze západní Evropy. Ty jsou poplatné rozkazům Evropské komise. Oni by jim zakázali sem dovážet zboží. Řeči o tom, že ty řetězce se řídí vlastním politikou výdělku, jestliže udělají opatření, že by jim vzali licence a já nevím co ještě, tak každá radši bude vydělávat peníze všude jinde, než ve státě, který by vystoupil z Evropské unie. Tak by se zkrátka ty všechny supermarkety přesunuli do Bulharska, do Rumunska, které jsou poplatné a lezou jim do zadku jako my a vydělávali by tam. Jo, a tady, kdyby nás odstřihli, tak jsme totálně bez potravin. Jenom takovýhle nesmysl. A další věc. Tady se chtějí rušit uhelné elektrárny. Kravina. A já jsem se přečetl, že v Německu budou obnovovat uhelné elektrárny
protože v zimním období jim ta zelená energie nestačí. Ono totiž nesvítí sluníčko a nefoukají tolik větry. A najednou ta elektrika není. Tak budou obnovovat uhelné elektrárny a už si domlouvají kontrakty na dodávky uhlí ze všech možných států, včetně Polska. A my tady, jako idioti, budeme ty uhelné elektrárny, které máme naprosto skvěle odcířené, taky budeme rušit, jenom protože máme takovou vládu, jakou máme. Máte naprosto pravdu, moc bychom strádali finančně, moc. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapole, co říkáte na dnešní projev prezidenta Pavla na Vítkově, Jirka Jižní Čechy? Vzhledem k tomu, pane Jirko, že na televizi nekoukám, tak jsem ho neviděl, ani nevím, co říkal, protože jsem ho nikde nečetl. Já většinou to čtu až na tom internetu, protože já tu televizi opravdu nepouštím, takže nikde jsem to nečetl, nikde jsem to neviděl, takže nevím, co říkal. Tak mám další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady Věk Vysočiny, Skalák. Zdravím vás a vaše posluchače všechny. Tady, co jsem, řekl jste to moc hezky, máte pravdu, jsou Evropskou unii, jak u nás dělají. A mě hrozně mě trápí to, že vlastně všechny naše ty, co jsme oslavovali, ty naše svátky a takový všechno, že oni všechno chtějí zničit. Ano. Jo, všechno to chtějí těm lidem vymazat hlavy. Jo. Ano. Ti mladí generaci hlavně nám už těžko, protože to lidi čekají, až my umřeme, ale těm mladým, a rozumíte, já se mám největší strach, no, a bojím se i tí války, protože je to všechno tak rozjetý, že no. Nebo... Já se toho taky bojím, abych se vám přiznal. Taky se toho bojím. Hmm. Protože když vezmete historii před první válkou a před druhou válkou, tu politickou, tak byla naprosto stejná. Naprosto stejná. A staří Římané říkali nic nového pod sluncem. Všechno se to jenom opakuje. Přesně tak. Přesně ten scénář se opakuje. Za chvilku se dožijeme toho, že nám tady začnou politici říkat, že bez pomoci vojsk NATO by Ukrajina padla a Rusko by obsadilo celou Evropu až do New Yorku, jo, pomalu, takže tam začnou posílat naše kluky, ale milion kluků v braném věku nebo chlapů v braném věku z Ukrajiny bude dál po Evropě využívat dávek a blahobytu, ale bojovat za svůj vlast nechtějí. Já jsem slyšel anketu mezi nimi. Oni tam nechtějí bojovat, protože říkají, za co máme bojovat. Teď to není válka za Ukrajinu, to je válka za cizí zájmy. Proč bych tam měli umírat? Ale nás tam budou posílat, uvidíte. No, já tomu věřím. No. Tomu věřím, protože my máme vlastně vrchního šéfa, který byl v tom na to, že jo, ano, tam on si velebil, tak on to má jako svůj osobní úkol. To si nemusíme namlouvat a ten náš ten šéf, co by, jo, tak ten to jsou všichni tomu vlastně nakloněný v té vládě, no, tak bože, to je těžký, no, a tam to stačí hrozně málo, no. Přesně tak, já se toho bojím, A je to teďka vyhroněný, teď jsou vlastně ohromný síly vojenský, jsou na hranicích tam s Ukrajinou, že jo, no. To na to je tam připravený, jo, je to teda jako, člověk má strach, jak vy říkáte správně, kvůli těm dětem a vnoučatům no, a všemu. No, no, my už máme věk takový, my už jsme prožili vlastně všechno, že jo, ty začátky až doteď, jo. Tak, jo, hele, děkuju, já musím poskračovat, ale, bych odpověděl na otázky všechny. Jasný, mějte se hezky, mějte nebudu zrušovat, hodně zdravíčka vám všem. Díky. A pozdravujte paní. Ano, naschle. Naschle. Takže děkuji za telefonát. Jdu dál, abych to ještě stihnul. Dobrý večer, pane Kapale. Co říkáte na válečný... To je otázka, která... Tady SMSka je od paní Jarmily. Co jsme se bavili teďka s pánem? Co říkáte na válečnické snahy našeho prezidenta a premiéra? No, víte... Podívejte se jenom na fotografii paní ministryně války Černochové a pana premiéra,
jaký mají ty trička s tím potiskem, jak tam mají ty náboje do těch děl. Umíte si představit, někdy v 70. 80. letech politika, který by si tohle dovolil dát na tričko a vyfotit se s tím, v době, kdy celý svět volal po míru, kdy celý svět byl šťastný, že skončila ta šílená válka ve Vietnamu, kde umírali 100 000 Vietnamců a 1000 Američanů, to by si tehdy nedovolili. No ale potom přišel Afghánistán a tam to nebylo tak exponované, no tak musela přijít Ukrajina. Ale nejdřív zničili Jugoslávii. O Jugoslávii se také nehovoří. Vůbec se nehovoří o tom, že tam používali střelivo s ochuzeným uranem a dodnes tam mají lidi v těch místech, kde se s tím střílelo, tak tam mají zvýšený výskyt rakoviny. Vůbec se o tom nehovoří. Stejně tak, jako se nehovoří o tom, že je enormní, ale naprosto enormní nárůst úmrtí mladých ročníků, mladších ročníků a mladých lidí. Naposledy zemřela ta herečka Simona Postlerová. Já jsem se dočetl, že v sobotu byla veselá, zkoušela, ještě měla rozdělený nějakou roli, se učila, někde zkoušela v divadle a v neděli odpoledne jí syn, ten autistický syn, nemohl probudit. Umřela najednou. Potom si přečtu, že 35-letý hokejista, nějaký brankář, že umřel náhle takhle rychle. To není normální. Ale nikde neslyšíte, že tento enormní nárůst úmrtí mladých lidí se děje teprve po očkování Pfizerem. To nikde neslyšíte a neuslyšíte, protože Gates už chystá další očkování, další kšeft, další zabíjení lidí. Tak a ti válečníci, víte, co je největší hnus? Oni si přijali, ta koalice osmičková, si přijali zákon, že poslanci a jejich děti a rodinní příslušníci nebudou muset eventuálně podléhat branné povinnosti. To znamená, že si politici té pětikolky pro své děti vyjednali život. Ty ostatní děti a mladí mužové, nebo i starší mužové, ti můžou klidně v tom mlýnku na maso jít umírat. Oni nad lidi ne. Takže asi takhle, paní. A to bylo poslední, o čem jsme se dneska povídali. Já se s vámi loučím a zítra od 19 hodin tady přivítám přímo ve studiu válečného zpravodaje, který tentokrát nebyl válečným zpravodajem, ale jezdil společně s nočními vlky uctívat památku obětí druhé světové války. Tak si budeme povídat nejenom o jeho zážitcích s nočními vlky, ale protože má informace, co se děje i v Rusku a na Ukrajině a na Krymu, takže se máte na co těšit. Zítra od 19. hodiny tady bude Milan Zadělák. Ode mne to je všechno a já se s vámi pro dnešek loučím a já bych si dal na závěr opravdu takovou nějakou příjemnou písničku a dám si dalšího zpěváka, kterého jsem měl hrozně rád a bylo mi líto, když dost předčasně zemřel. Je to český Elvis Presley, Karel Zich a jeho nádherná Alenka v říši divů, kterou převzal od Smokey. Ode mne to je všechno, přeju dobrou noc.